Ahoj, to koukáte, jakou mám káru. Je to konkrétně Color Engine a já vám ho dneska představím. Moje jméno je Kuba, jsem z firmy RC Profi. Tak, Engine Crawler. Tohleto auto je 4x4, to znamená, že všechny čtyři kola jsou hnaný. Ve spodní části v každé nápravě je motor, který vlastně žene tu jednotlivou nápravu. Dělá se ve dvou variantách, je takhle oranžový, nebo se dělá ještě v zelený. Ta barva je hlavně v kolech, tlumičích a potom na kapotáži. Ve spodní části je kryt na baterku. Baterie je 4,8 V, 700 mAh. Na tuto baterku dokáže auto bloudit terénem okolo 22 minut. Co ještě ke kolům? Kola jsou takhle měkčí, není to špatně, je to z toho důvodu, že pokud zdolávám nějaké překážky, tak to kolo vlastně tu překážku obejme a lehče ji zdolá. Co se mně u tohohle auta osobně líbí, tak je to, že je skvěle odpružený. Jo, každá ta náprava je opravdu hodně flexibilní, hodně se s ní dá pohybovat, takže ty terény, i těžší terény, kopce, kameny, překážky se s tím autem zdolávají velice snadno. Tak, tady máme ovladač. Ovladač je takhle volantový. Tím, že pootočím kolem na volantu, zatáčím autem do jedné nebo do druhé strany. Mám zde i trimování a dolazení pro tohleto auto. Ve spodní části je plyn. Tím, že ten plyn přitáhnu k ovladači, tím vlastně auto jede dopředu, odtlačením od ovladače auto jede dozadu. Tohleto ovládání toho plynu je proporcionální a to znamená, že pokud ten plyn přitáhnu pouze trochu, auto pojede pomalu, přitáhnu ho víc, auto pojede rychleji. Tak, my se teďka pojďme společně podívat, jak se tahle ten Crawler Engine chová v terénu.